My vydržíme bez dechu maximálně 2 minuty. Lidi s cystickou fibrózou musí vydržet víc, mnohem víc. Pomozme lidem s cystickou fibrózou se nadechnout. Přispějte s námi na aplikaci, která jim pomůže trénovat a prodloužit si tak život. Trénink jim dodá čas. Digitální coach v aplikaci pomůže zejména dospívajícím pacientům převzít odpovědnost za svou léčbu a zjednoduší jim zvládání náročného denního režimu. Zároveň je motivuje, vede každý den a pomáhá tak v boji s touto nevyléčitelnou nemocí. Přispějte prosím, abychom aplikaci CF Hero mohli zrealizovat. Každou darovanou korunu nadace Vodafone zdvojnásobí. Děkujeme.